Jaký byl asi Emil Zátopek fotbalista? No byl by rychlej fotbalista, vytrvalej. Což by se dneska hodilo, že jo? Dneska je fotbal běhání. Jo, ale my to i víme, že jo? Ale nebyl asi moc dobrý. On hrál fotbal jako malej s klukama a byl příšerný fotbalista právě. Jo. No. Vím, že ty bráchové ho vždycky z toho vykopali z toho hřiště. Je to tak? Tak jak byl nejmladší, tak prostě neměl tam místo. Sledujte kanály O2 TV Sport, kde najdete další zajímavé ukázky a rozhovory.